se a dalším pokračovat vlastně Akademie koridoru D8, která vzniká díky vlastně podpoře norských fondů a klade si vlastně za cíl školení a vnášení témat, které vlastně obce řeší, které jsou vlastně v oblasti kolem dálnice D8. A jsem moc rád, že vlastně dneska můžeme opět přivítat pana magistra Milana Prejožného, který nás dneska vlastně provede školením na téma obce jako účastníka ve stavebním řízení, popřípadě navážeme na to i dalším tématem, což jsou černé stavby. Tak já znovu už rovnou předám slovo panu advokátovi a můžeme začít. Děkuji za slovo, pane Konečku, děkuji za opětovné pozvání. Jsme se tedy v listopadu, v prosinci, už se pamatuju přesně. Prosinci. Mluvili jsme o zemních plánech, což je téma, které v kanceláři řešíme často a často v kanceláři řešíme i tato témata, která probíráme dneska. Obec jako účastník řízení v povolovacích procesech. Je to téma velmi důležité, protože zjišťujeme, jak zastupujeme jak obce, tak developery, že mnohdy zástupci obcí úplně nevědí, jaká jsou jejich práva nebo povinnosti v těchto povolovacích procesech, takže mít tyto znalosti a informace je určitě užitečné, takže dneska bych se zaměřil na některá témata, která jsme řešili za poslední měsíce a léta v kanceláři. Jenom úvodem, ti, co si neúčastnili minule, tak působím advokátní kanceláři Invicta. Zaměříme se primárně na právo nemovitostí a vlastně taková naše výhoda je, že zastupujeme jak stavebníky, tak i obce, že to známe prostě z obou stran. Víme, jaká témata a problémy řeší jedna strana stavebníků a pak i starostové obcí, takže z toho pohledu je to taková výhoda, zajímavost sledovat to z obou stran. Snažíme se to dělat způsobem tak, aby ta výstavba probíhala prostě rozumně. Nechceme tu výstavbu samozřejmě brzdit, ale zároveň chceme jako pomáhat obcím, aby ta výstavba byla překotná. Když už ten developer vstupuje do obce, tak aby tam přinesl nějaké přínosy, příspěvky, aby to fungovalo v harmonii. Takže víceméně věřím, že se nám to daří. Zastupujeme tedy několik obcí, průběžně řešíme jejich denní otázky a pak i ty větší témata, když do obce vstupuje developer. Dneska tedy bychom to školně rozdělili na dvě části. Dohromady to bude trvat tak cca dvě hodinky, si myslím, protože původně jsme tady měli mít i paní z úřadu zemního plánování, která se omluvila, protože ten úřad vlastně zaniká. A novým stavebním zákonem už se nebudou vydávat závazná stanoviska k souladu záměru s územně plánem, už si to bude řešit stavební úřad sám, a jako tomu bylo kdysi do 31.12.2017, takže tato úprava se nám vrací zpátky, takže úřady územního plánování už, jak je známe, doteď fungovat nebudou. Takže první hodinku bychom si prošli tu část účasti obce v povolovacích procesech a pak ta druhá část budou černé stavby a jejich odstraňování, což taky je denní agenda, kterou řešíme jak za ty černé stavebníky, tak pak i za obce, které chtějí toto téma řešit. Když tedy začneme tím základním přehledem, tak pokud se těma stavbama zabýváte, zjišťujete na obcích, že mám vlastně stavební úřad vždycky, když se zahájí územní řízení, by měl zaslat oznámení o tomto zahájení. Je to proto, protože obec je ze zákona povinným účastníkem územního řízení podle toho starého stavebního zákona. To znamená, že obec těchto řízení s tím může účastnit, když chce, může uplatňovat svá práva, nemusí, řekneme si, kdy musí, kdy nemusí, jak může, jak nemůže. Řeknu, že v tom územní řízení se řeší vlastně ty nejzásadnější otázky. Tam že ten stavebník vůbec musí prosadit na stavební úřadě to, zda ta stavba může v tom území být umístěna. Řeší se tam základní parametry té stavby, jako je její výška, umístění v území, odstupy od okolních pozemků, čili jsou to ty nejklíčovější otázky, kde i obec může namítat nejširší paletu námitek a nějak ten záměr korigovat. Řeší se tam dále souhlas s územním plánem, což je taky ta nejklíčovější otázka často, na které ty záměry můžou stát a padat.
Co se týče pak navazujícího stavebního řízení, tak tam už obec automaticky ze zákona účastníkem není. Účastníkem může být v případě, že vlastní pozemek, který je přímo dotčen záměrem, to znamená, že je v nějaké bezprostřední blízkosti, nemusí být bezprostředně sousedící. To je ještě taková zajímavost, to možná už namaluju, že se kdysi řešilo účastníků, protože si ani úřady kdysi nebyly jisté, když stavební chtěl stavět na svém pozemku a pak vlastní sousedního pozemku chtěl uplatňovat práva účastníka, vlastně sousední pozemek, a to může být obec, nebo to může být jiný soukromý vlastník. A někdy se ti stavebníci snažili o to eliminovat ty sousední účastníky tak, že oddělili část pozemků, aby ten vlastní sousední pozemků už nebyl ten takzvaný mezující soused. Tak to už dávno judikatura vyřešila, že takto nelze zabránit účastenství těch sousedních vlastníků. Jde o to, zda ten záměr může svou výstavbu a provozem potenciálně zasáhnout do nějakých pozemků, které jsou rozumné vzdálenosti od pozemku, který je dotčen tím záměrem. Takže se to posuzuje podle velikosti stavby. Čím je stavba větší, tak tím širší okruh pozemku různé vzdálenosti. I vlastníci jsou zahrnuty do účastníků. Typický příklad, který mě napadá, mám stavbu, která je oddělená jako komunikací, silnicí. Tohle je potom sousední pozemek, pakliže třeba přes tu komunikaci? Klidně může být, záleží, kdyby to byl třeba jenom rodinný domek, nějaká rekreační chatka a byla tam široká silnice, tak třeba se dovodilo, že ta stavba té chatky nezasahuje do práv toho vlastníka pozemku přes silnici, ale typicky, když to byl aspoň trošku větší záměr, tak jo, i výstavbou samotnou, i tím provozem, hlukem, prachem může zasahovat do vlastnictví pozemku i klidně přes cestu. Takže ano, i v těchto případech se to účastnictví dovozuje. Stavební úřad často pod domovým stavníkem třeba vynechává některé účastníky. Tam je důležité si to pak vylítat z pozice těch vlastníků sousedních pozemků. Když vědí, že nějaký řízení probíhá, tak by se měli aktivně přihlásit, když mají pocit, že by tam účastníkem měli být. A pak ze zákona ten stavební úřad by spíše měl na ty hlásící se sousedy nahlížet, jako že jsou dotčeni tím záměrem. Takže se to vykládá ve prospěch těchto sousedů. Tak to mě hned napadá i jedno, co jsme teď dostali a trošku proti tomu, jak se snažíme bojovat, což je, přišel stavebník se záměrem v takové té klasické lokalitě, která prostě vyrostla na okraji obce, je to vyloženě taková ta část, která je mimo tu původní zástavbu, jo, takový to vyčleněný, kde byly vždycky ty domky jednopatrový. A on najednou přišel s tím, že tam chce vybudovat trojdům, ale bylo by tam ještě obytný podkroví. A my máme v tom územním plánu takovou tu větičku, jako že by to mělo zapadat do toho okolí. Ale co je úplně nejhorší, že tady ta stavba je na kopci. A ostatní domy jsou vlastně jakoby pod touhle ještě vlastně de facto o patro větší budovou, než jsou ty vlastně v okolí. Ani v přilehlých ulicích takhle velký, jako, nebo takhle vysoký ty stavby nejsou. A samozřejmě, čeho se obávají ty lidi, ale kteří nejsou vlastně přímí účastníci, protože mezi nimi je ještě zahrada. Tak se samozřejmě bojí to, že když jim tam také na kopci vyroste takovýhle barák, tak samozřejmě zastínění, že jo, jakoby všechno. Takže oni by mohli být jako účastníky a... No, to je přesně ono, jak říkáte, už jenom to zastínění je vlastně to dotčení tím záměrem, takže přesně na to ten zákon, tu obecnou formulaci míří. Přesně, že účastníkem těchto řízení, jak územního, tak pak stavebního, jsou vlastníci pozemků, které můžou být tím plánovaným záměrem přímo dotčeny, což to zastínění je úplně jasné. Takže ano, pokud je ta stavba záměru na nějakém vyšeném místě, je vidět ze širokého okolí, širšího okolí, nebo že stíní na ty pozemky, které jsou být třeba kousek dál, tak ano, určitě ti to sousedy měli být účastníkem. A pak je to otázka výkladu územního plánu, jak ho máte přesně napsaný, jaká je povolená ta výška, nebo to kritérium toho zapadání do lokality.
pokud to řízení ještě běží, to jednou bylo zahájeno nyní, tak by to měl posoudit úřad územního plánování. Pokud to posoudí nějak ledabile, tak se proti tomu dá bránit, podle na přezkum na krajský úřad, se dá podat, dát tam vysvětlení, že z pohledu obce nebo toho účastníka ten záměr tam nezapadá. Ale obec jako může dát, vlastně oni žádají samozřejmě stanovisko obce, že jo, jako to, a takže my bychom vlastně mohli dát to stanovisko, že to nezapadá do té okolní výstavby a aby to jakoby způsobili. Tak, no přesně, to má, to vlastně se dostáváme ještě o kousek dál. Jednak říkáte správně, že ti stavebníci často žádají ještě předtím, než podají žádost o územní rozhodnutí, tak žádají obec o stanovisko. K tomu se vlastně nějaký dostanu, nebo můžu už rovnou teď, že vlastně vy jako obec nemáte tady v tomto případě povinnost mu žádné stanovisko dávat ještě předtím, než podá oficiální žádost na stavební úřad, ten stavebník. Tak obec tam, když není vlastníkem pozemku, na kterém má důležitě stavět nějakou si inženskou nebo komunikaci, ten stavebník, nebo pokud se nenapojuje na komunikaci ve vašem vlastnictví, tak by tam žádné stanovisko dávat nemusíte. Ale už v té době, když vláda to žádá, tak je fajn ho vlastně mu říct, dobře, tak chcete tento záměr, nám se to nezdá, spíše bychom si představovali nižší zastavbu. Zároveň je to trojdům, takže tam vnese trošku zátěže do toho území, takže se pojďme bavit o nějakém příspěvku na budování lepší infrastruktury a tak dále. Takže z tohoto pohledu už v této fázi s ním můžete začít jednat a něco s ním domluvit, co bude vyhovovat jak obci, tak i jemu. Ale zároveň pak už, když stavník tu žádost to území rozhodnutí podá, tak obec, jakož je ta stavba na vašem území, tak jste, jak říkám, povinným účastníkem toho územního řízení, takže vy máte právo namítat i ten nesouhlas s územním plánem. To je vlastně vlastně to nejdůležitější a nejčastější, co i obce v těch územních namítají. Takže ano, budete to namítat, pak se respektive v té době ten stavebník už měl dodat stanovisko souhlas s územním plánem, úřad územního plánování stavebnímu úřadu. Když se na ně podíváte, zjistíte, že je třeba kladné, protože se to se často stává, že ty úřady se tím až tak moc detailně nezabývají, takže v této fázi my už radíme těm obcím, sepíšme podnět na přezkum toho stanoviska, nám se to nezdá, my ten svůj územní plán známe, takhle to nebylo myšleno, že by tam vznikaly takovéto budovy, pojďte to přezkoumat na krajském úřadě. A ten přezkum se dá udělat ještě předtím, než stavební úřad rozhodne o té žádosti o vydání územní rozhodnutí. Čili už v průběhu toho řízení, jenom to projednávání žádosti o územní rozhodnutí. Takže tam vy máte obrovský prostor a taky se to často neví, že to tak to je. Takže jako obec tam máte poměrně širokou možnost proti tomu bojovat ve smyslu, aby ten záměr byl v souladu s územním plánem. No, a nejde o to, abyste mu to nutně zabránili, když to územní plán povoluje, když to stavbě v souladu předpisy, ale když není, tak tam máte širokou možnost se tam zbrát. Pardon, jeden dotaz. A když tak mě zastavte, jestli je mimo mísu, nebo ne mimo mísu, ale mimo téma tohohle setkání. A my jsme se tady s Klárou bavili logistický areály. To jsou přece stavby, které jako rozsahem uklidňují jako široké okolí. To znamená, nedá se úplně říct, že účastníkem řízení může být v vozovkách jenom ten, kdo je přes silnici. Jaký je ten jako rozsah toho území, logistický areály, liniová stavba, ale to jsou opravdu jako příklady, které teď asi nejsou úplně jakoby typický pro to, co jsme tady říkali. No, ty logistické areály určitě, no samozřejmě, čím větší je ta stavba, čím bude mít silnější, intenzivnější provoz, tím širší okruh účastníků. Zkuste jenom navrhnout, jako rámcově, ne navrhnout, ale zkuste jenom mi přiblížit ten, třeba logistická hala, která velikost je třeba 1 hektar, tak jaký ten plus minus rozsah se dá jako předpokládat, že je odůvodnitelný? Jasně, no tak třeba mě napadá, když se zkusím namalovat, tak řekneme, že tady vzniká hala, tady je nějaká rezidenční oblast, no, prostě bunky, a třeba tady bude vést nějaká připojovací komunikace, kde bylo jezdit kamiony až k té skladovací logistické hale. Tak klidně můžeme říct, že jelikož ta stavba způsobí zvýšený provoz, jako masivně zvýšený provoz po komunikaci, takže i třeba vzdálenější stavby domů budou ovlivněny tím zvýšeným provozem. Vždycky v té dokumentaci ten stavebník tam musí uvést předpokládaný ten vzdu provozu
a myslím si, že bychom klidně mohli dovodit nějaké rozumné dálnosti, že ty kamiony, které budou jezdit mnohem častěji do toho areálu než doteď, takže účastníkem třeba budou i vzdálenější sousedy. A ale ještě k doplnění, když tohle je jakoby je jedna obec, za hranicí obce se tohle to staví a ta druhá obec chce být účastníkem řízení, tak může nebo nemůže, jakoby těsně sousedící pozemky tam nemá, ale ta doprava jde přes ní. U těch sousedící obcí, pokud jsou opravdu také přímo dotčeny tím záměrem, tak ta hranice území úplně není překážkou toho účastí. Zvyšují jak vlastníci těch pozemků v sousední obci, taky můžou být účastníkem, tak i ta obec, pokud si ten záměr opravdu má dotýkat, tak by to účastník by se mělo dovodit. Teoreticky může, ale vedlejší stavební úřad ORP rozhodně nebere. Můžu se na to ještě podívat, že tam máme třeba nějakou indikaturu, že to je zajímavá otázka o účastnictví sousední obce. Ale třeba u územních plánů to taky tak funguje, že můžou dokonce sousední obce žalovat na neplatnost územního plánu té vedlejší obce, když se nějaká ta úprava územního plánu dotýká potenciálně, když se tam připustí nějaká logická hned na hranici, tak už to je fáze územního plánování. Tam sousední obec má právo podat žalobu, to se indikaturu dohodilo. Ještě dám vědět. No a zase, dá se proti tomu bránit, prostě dávat podněty na přezkum, hlásit se do toho řízení. Krajský úřad většinou už není tak zaujatý, že by nevyhověl, takže máme s tím relativně dobrou zkušenost na krajském úřadě, že se tím zabývají prostředočeský kraj. Takže to byla úprava stávajícího stavebního zákona, stávajícího už toho starého. A řeknu tedy ještě v rychlosti k novému stavebnímu zákonu a přechodnému ustanovení. Pokud si máte zapamatovat jednu jedinou věc z nového stavebního zákona, tak ta nejdůležitější je asi pro tyto povolovací procesy to, že už se nebude vést samostatné územní a stavební řízení, už je to spojeno do jednoho řízení o povolení záměru. Takže ta územně právní část a stavebně právní bude sjednocená do jednoho. A tím pádem obec bude vlastně účastníkem povinným, jako to bylo předtím v tom územní řízení, tak povinným účastníkem v tomto řízení o povolení záměru. Takže teoreticky se obci rozšiřuje možnost namítat otázky té stavebně právní části, kde předtím nutně tím účastníkem podle starého stavebního zákona obec nebyla. Takže to je potenciálně pro obce přínos, že může nabítat něco více než doteď. Přechodným ustanovením řeknu, paní starostko už se na to asi ptá, tak sice nový stavební zákon je účinný od 1.1.2024, ale týká se to jenom zatím takzvaných vyhrazených staveb, což jsou ty největší stavby typu dálnice, dráhy, výrobní elektřiny od 100 MW. Výše a na ty běžné stavby, které řešíme i u nás, i u vás logistické areály, bytové domy nebo samozřejmě ty menší rodinné domy, tak tam se úprava nového stavebního zákona začíná aplikovat až od 1.7.2024. To znamená, že i když stavebník teď podá žádost dneska v lednu o povolení bytového domu, tak může podat žádost o vydání územního rozhodnutí a to se to řídit ještě starým stavebním zákonem. I po 1.7. ta řízení zahájená do 1.7. na tyto stavby menší, ty vyhrazené, se řídí ještě pořád starým stavebním zákonem, takže chvilku to ještě s ním budeme setkávat. Teď už tady k tomu nejdůležitějšímu, nejzajímavějšímu, jaká jsou práva obce v těchto řízení. První jsme už nakousli, paní starostka, je to právo vyjádřit se k záměru a zvláště na těch menších obcích se stává to, že ten stavebník tak nějak ze zvyku, ve slušnosti přijde za obcí a zeptá se tak, a tady se chystám podat žádost o vydání povolení. Prosím, dejte mi k tomu jako obec kladné stanovisko. Tak my říkáme obcím, že povinnost vyjadřovat se k takovýmto žádostem nutně nemá, když nechtějí z nějakých důvodů.
Je to příležitost otevřít diskuzi, když ten záměr třeba je větší, kontroverznější, tak se bavit s tím stavebníkem, že dobře, můžeme se vám k tomu kladně vyjádřit, ale pokud upravíte ten záměr touto formou. A zároveň, jelikož třeba ten záměr bytového domu nebo samozřejmě té logistické haly tím spíše může zvýšit zatížení území, tak se pojďme bavit o nějakém příspěvku do území, abyste nám pomohli třeba rozšířit infrastrukturu a dopravní nebo technickou, protože ten váš záměr zjevně způsobí nárůst požadavku na infrastrukturu. Takže už v této fázi, když ten stavební úřad osloví, tak je to ideální šance s ním třeba jednat o uzavření plánovací smlouvy. Ale on není povinen jako přistoupit na tu plánovací smlouvu. Jakože obec ji nemůže jako vynutit. Je to jakoby na dohodě obou stran, že jo? Není to... Tak je to na dohodě, ale záleží na okolnostech. Děje se často to, že stavebník třeba potřebuje nějaký pozemek vlastnictví obce využít pro tu svoji stavbu. Možná haluju. Může se stát třeba to, že řešili jsme jeden případ, který jsem chtěl mít později, ale teď nemůžu už teď, že náš klient, to byl stavebník, tak měl parcelu pro čtyři rodinné domy. Tady byla komunikace, na kterou se potřeboval napojit tím svým záměrem, a z nějakého důvodu historicky obec vlastnila ještě takový proužek, to byla nějaká vodoteč historická, která už dneska nefungovala, ale prostě ve vlastnictví obce zůstal ještě takovýto proužek mezi pozemky toho stavebníka a komunikací, na kterou se potřeboval ten stavebník napojit. Takže když to zjednoduším, tak chtěl postavit ještě kusy komunikace tady přes pozemek obce. No a pravidlo je, že stavebník, když chce stavět na cizím pozemku, tak to nejde bez jeho souhlasu. Takže tady jsme se snažili s obcí domluvit a jsme jim nabízeli příspěvky a plánovací smlouvu a naopak ta obec nechtěla s námi uzavřít. Nicméně ano, to jsou ty situace, kdy se ten stavebník bez obce neobejde. Když potřebuje nutně tu komunikaci, třeba jako stavbu, část toho záměru postavit na pozemku ve vlastnictví obce. Nakonec jsme to museli vyřešit tak, že jsme tu napojovací komunikaci museli nějak složitě vést jinudy, abychom obešli ten pozemek ve vlastnictví obce, ale bylo to komplikovanější řešení. Takže v těchto situacích, kdy typicky případně inženýrské sítě, jo, to jsou ty věci, napojovací komunikace, kterou musí stavebník postavit, a inženýrské sítě, které musí třeba vést a musí protnout pozemek obce, tak tam stavebník potřebuje nutný souhlas obce do územního a stavebního řízení pro tuto stavbu. Takže tam toto je důležité si vždycky prozkoumá ze strany obce, zjistit, zda vás ten stavebník nutně k něčemu potřebuje, a pokud ano, tak mu to mnohdy se mu to mnohem více vyplatí se s vámi domluvit i vám poskytnout nějaký příspěvek do území, než měnit ten projekt a složitě ho vést jinudy. Takže v těchto situacích je to pro tu obec nejlepší stav. Další možnost je, to jsme probrali už minule, jsme pro obec Díby zaváděli pár let zpátky pravidla pro poskytování příspěvků do území. Jsou to vlastně pravidla investičních příspěvků stavebníků, když si nechávají povolit stavby, tak za každý metr čtvereční hrubé podlažní plochy je tam stanovena nějaká částka, kterou by měl ten stavebník poskytnout obci, ale jak říkáte, je to zatím pořád na bázi dobrovolnosti. Zákon neumožňuje obcím závazně stanovit tato pravidla, že by byla vymahatelná o těch příspěvcích. Zajímavé je, že na Slovensku už to několik let má, že vlastně zákon předvídá, že obec si může vydat takovéto příspěvky, které jsou pak vymahatelné, že ten stavebník musí, nebo obec může požadovat ty příspěvky ze zákona. Čeká je to pořád na bázi dobrovolnosti, ale v těch zdíbech se ta praxe osvědčila, že rok se ti stavebníci nějak bránili, ale pak už se na to zvykli výměnou za to dobrozdání, za souhlas obce s tím záměrem, které pak obec dá do toho územního řízení, tak ty příspěvky poskytují ve většině případů. Takže je to určitě možnost, která není stoprocentní, ale také je funkční. Takže to je taky zajímavé. A není teď v rámci nového stavebního zákona
tam někde ta povinnost, aby to, aby mohly být plánovací smlouvy, bylo zakotveno i v územním plánu? To je, ano, to je možnost, taky to jsme vlastně, myslím, že minule taky nakousli, že v územním plánu můžete stanovit jako podmínku pro rozhodování území, čili vydávání povolení na stavby, zavést jako podmínku, že musí být nejdříve uzavřena plánovací smlouva. Nicméně zase není to úplně bezbřehá možnost, že by se to mohli dát pro celou obec, že na celém území obce se musí uzavřít plánovací smlouvy, než musí být povolen záměr. Musí tam být nějaký logický důvod, proč tu plánovací smlouvu požadujete. Typicky, že má vzniknout nová lokalita pro zástavbu rodinnými domy a komunikace v té lokalitě jsou v špatném stavu, takže je potřeba nejdříve, než se tam začnou ty domy povolovat, rekonstruovat, zvětšit, rozšířit tu komunikaci, opravit ji a tam je legitimně požadovat uzavření plánovací smlouvu, že se vám ti vlastníci pozemků, kteří chtějí povolovat ty záměry, vlastně slouží o tom se podílet na budování telekomunikace, tak tam by to třeba šlo do územního plánu zakomponovat, takže určitě to možnost je. Tak, když uzavřu tedy toto dobrovolné vyjadřování se, tak vlastně to kladné vyjádření obce, když stavební úřad nepotřebuje stavit na cizím pozemku, na vašem pozemku jako obecním, tak má jenom nějakou psychologický efekt pro ten stavební úřad, není to co pro stavební úřad, co bylo závazné. Takže spíše z toho je dovozována pak politická odpovědnost, že ti bylo přijímáno. Pak říkali, no tak podívejte se, tady to obec odsouhlasila před podáním žádosti, no tak proč teď podává v tom řízení námitky. Takže spíše tím pak ti stavebníci argumentují v tom řízení, ale stejně to nemá až takovou váhu, ta argumentace. Obec může, má i právo změnit svůj názor, no tak se předpomíná rozhodnutí jedno na to. Že když uzavřela obec dokonce plánovací smlouvu, tak za pár let, když se změnilo to zastupitelstvo, území se vyvinulo, tak ten názor změnila a pak podávala námitky proti stavebnímu záměru, takže obec má i právo v průběhu času měnit názor ve vztahu k záměru, který si má povolit. Tak druhým právem je už to, co jsem vlastně teď maloval, na tabuli a bylo to a je tedy právo neudělit souhlas se záměrem, který má být realizován na pozemku obce. Což jsou typicky ty inženýrské sítě, které mají protínat pozemky vlastnictví obce, anebo komunikace napojovací záměru na místní komunikaci, které by měly protnout pozemek obce. Takže tam obec nemá v podstatě žádnou povinnost tomu stavebníkovi vyhovět. Jedinec, protože podle Nejvyššího správního soudu v těchto vztazích obec vystupuje jako soukromý vlastník. Rozhoduje se z pozice soukromého vlastníka a je na ní, zda bude chtít, aby zrovna komunikace tohoto stavebníka stála na pozemku obce, nebo ne. Jedinou výjimkou je pravidlo, a to jsme vlastně měli v těch Čelákovicích, taky takovou situaci, že obec nemůže, i když naklad vlastně pozemek jako soukromý vlastník, tak pořád soudy říkají, že nemůže diskriminovat toho stavebníka, pokud za podobných okolností udělila souhlas s umístěním takové stavby na svém pozemku nějakému jinému vlastníkovi. A to jsme vlastně měli přesně v těch Čelákovicích, že i proto ten stavební myslel, že na to nějakým způsobem právo má umístit se tam komunikaci, protože o dvě parcely vedle pár let zpátky stavěl stavebník jeden rodinný dům a obec mu povolila pro ten svůj pozemek a umístit tam napojovací komunikaci. Takže teoreticky, kdybychom v té situaci pár let zpátky chtěli proti té obci bojovat, tak bychom mohli požadovat, co by říkali, náhradu škody, z důvodu, že se obec svévolně diskriminačně rozhodla jednomu stavebníkovi ten souhlas udělit a pak za dva roky vlastně za podobných okolností ten souhlas neudělila. Takže to je zase jediné kritérium a povinnost obce, kterou v těchto situacích má, že nesmí diskriminovat ty další žadatele o umístění své stavby na pozemku obce. Takže pak je hypoteticky možné požadovat náhradu škody po obci z důvodu, že diskriminuje jiného stavebníka.
když za podobných okolností povolila tu stavbu někomu jinému. Posledním právem a tím nejčastěji využívaným jsou, je právo podat námitky. A je to právo obce jako účastníka územního řízení, nově povolovacího řízení podle stavebního zákona. A je to vlastně ten klasický proces, když se vede územní řízení, tak vás stavební úřad vyzve. Do 15 dnů máte možnost podat námitky z pozice účastníka. Je to vaše právo, nemusíte je podat, ale když je nepodáte do těch typických 15 dnů, tak už je později podávat nemůžete, protože ta lhůta je propadná. Tak důležité je tady říct, že jaký je rozsah těch námitek, které obec může podávat. Podle starostního zákona je ta definice taková, že v územní řízení obec uplatňuje námitky k ochraně zájmu obce a zájmu občanů obce. Vykládá se to relativně široce, že ta paleta námitek je poměrně široká, nicméně není to zase úplně bezbřehé. Později si řekneme, si řekneme tedy, co soudy považují za oprávněné námitky a co už přesahuje ten rozsah, který obce můžou námítat. Za oprávněné námitky byly považovány námitky k nesouladu s územním plánem. Soudy řekly jasně, obec vydává územní plán, tak má zájem na tom, aby byl dodržován, takže určitě územní řízení může namítat, že záměr není souladu s územním plánem. Dále, co se často namítá, jsou různé nedostatky projektové dokumentace, tak tam už je to složitější. Soudy dovodili, že obec může namítat tyto nedostatky pouze, pokud mají potenciál ovlivnit široké okolí a že se dotýkají ty zájmy opravdu zájmu obce jako celku, nejenom individuálně vlastníků, čili třeba to byly jako přípustné posouzení řešení zásobování vodou, odkanalizování záměru nebo bezpečnost veřejně přístupné budovy. Typicky třeba okolní centrum, kde se stavělo, nebo nějaká jiná budova, která je přístupná vlastně veškerým občanům obce. Naopak, když to byla soukromá budova, obec namítala, že konkrétně tam byla dostatečná výška, plocha místnosti, absence bezbariérového řešení stavby, tak u stavby, která měla být veřejně přístupná, prostě soukromá budova, tak tam soudy řekly, že obec nemůže hájit práva někoho jiného, nebo bránit soukromé osoby, když do té budovy nemá přístup široká veřejnost. Takže u neveřejně přístupných budov obec by neměla mít právo namítat tyto otázky. Také se dohodilo, že obec nemůže namítat třeba nesprávné vymezení účastníků řízení, to jsme se bavili před chvilkou. Nemůže říkat stavební úřadu, no vy jste udělal chybu, stavební úřade v situaci, že jste nezahrnul tady konkrétního vlastníka soukromého pozemku 1, 2, 3, když tím vlastníkem není sama obec. Takže obci nenáleží hájit práva jiných soukromých vlastníků, byť jsou to třeba občani obce. Zároveň však platí, že, a to tím obcem radíme taky, že když už vědí o té vadě v tom řízení, tak ty námitky samozřejmě klidně až podají, protože ten stavební úřad zase má hlídat tak trošku i tu zákonnost povolovacího procesu, takže když třeba oficiálně obec to právo námitku podat nemá, tak i tak, když se o ní stavební úřad dozví, tak vlastně to pro ně takový podmět, že má hlídat zákonnost, takže i tak tam většinou všechny ty námitky na obec nasypeme a pak se s tím nějak ten stavební úřad vypořádá. Co zase obec nemá právo namítat, je, to jsme už pár zkoušeli, zásah do pohody bydlení sousedních obyvatel. To je posledně jednou obec stavila se logistická hala. A ti občani, co bydleli vlastně hned přes cestu, přes tu logistickou halu, tak z nějakých důvodů se nechtěli úplně aktivně účastnit toho územního řízení, tak psali podněty na obec a stěžovali si obci a prosili, aby za ně namítala ty námitky v tom územním řízení. Obec to sice dobré vůle udělala, ale věděli jsme, že ten stavební úřad na to tomu nemůže přihlížet tu pohodu bydlení, prostě, že ta stavba je hlučná, že tam bude velký provoz, tak si musí, nebo je to stínění třeba, zastínění pozemku, tak to jsou všechny ty otázky pohody bydlení,
tak to si musí namítat ti účastníci, ti vlastníci sousedních pozemků sami. Protože když to namítne obec, tak ten stavební úřad ze zákona má povinnost těm námitkám nepřihlížet, protože tyto námitky obci nenáleží. Vlastně zapadá mě zase jako nějaká liniová stavba, pohoda bydlení a liniová stavba, tak samozřejmě to je asi typický příklad, kdy dává smysl, aby ty lidi se sami aktivně zapojovali do těch řízení. Je to tak, určitě. Ten stavební úřad má jako v zásadě povinnost vypořádat každou námitku, leda, že je opravdu tak, to je excesivní, že zjevně tomu účastníkovi nenáleží, takže jednoznačně u těch liniových staveb je nutné, aby si to ti účastníci, soukromí vlastníci sami ty námitky podali. Poslední částí, nebo předposlední je ještě otázka se z druhé strany, že když obec je sama stavebníkem, když podává žádost o územní rozhodnutí nebo stavební povolení, což se samozřejmě taky děje, a typicky, když chce postavit, rozšířit komunikaci, nebo postavit novou komunikaci, postavit školu, inženýrské sítě, tak vystupuje také jako účastník těchto řízení z té opačné strany. A tam je důležité říct, že v zásadě nemá v ničem privilegované postavení oproti těm klasickým stavebníkům obecně. Pak si řekneme nějaké výjimky. Ale co často tedy řešíme v rámci obcí, je k tomu byl směřován jeden dotaz, který přišel před tímto školením od starosty s Postřižinou, myslím, tak, že mají problémy s tím, že v obci, že když chtějí rozšiřovat komunikaci nebo si stavět novou a potřebují k tomu pozemek zase soukromého vlastníka, občana obce třeba, a ten jim nechce dát k tomu té stavbě souhlas, tak jak tuto situaci řešit. Samozřejmě ideální stav je ta dobrovolná cesta, tak to teď řešíme v jedné obci poměrně masivně, kde se teď ozví dopravní infrastruktura, že ta obec se domlouvá s občany s plánovacími smlouvami a to tak, že řekne, tak my občany tady chceme stavět cestu, potřebujeme na to metr vašeho pozemku, prodejte nám ten kus pozemku nebo nám ho darujte a my vám výměnou za to třeba slíbíme, že uděláme všechny kroky pro to, aby se váš tady jiný pozemek změnil v územním plánu na zastavitelný třeba. Že se dá udělat takováto směna a v té obci se to celkem daří. Ti občané to slyší, protože teď se chystá nový územní plán v té obci, takže je tam ta příležitost, ta možnost se takto domluvit s těmi občany, protože samozřejmě zadarmo vám to nedají, prodávat si jim to asi taky moc nevyplatí, protože ta obec se neměla vynout až tolik peněz typicky. Takže výměnou třeba za změnu územního plánu je to celkem funkční řešení, které se nám ukazuje. Takže když to jde po dobrým, tak se to řeší takto plánovací smlouvou. No a pak, když to ale po dobrým nejde, tak je tam možnost v územním plánu typicky tyto komunikace, které se plánují postavit, vymezit jako veřejně prospěšné stavby. A to pak má to kouzlo, že jednak v těch povolovacích procesech územního stavebního řízení, když už máte tu stavbu komunikace třeba vymezenou jako veřejně prospěšnou, kdyby stávající komunikace byla třeba nějak takto úzká a obec potřebuje rozšířit kapacitu tady na úkor pozemku soukromé vlastnictví, tak v územním plánu si vymezí tu veřejně prospěšnou komunikaci, stavbu komunikace, to je to celé šíři, čili i na úkor pozemku soukromé vlastnictví. A pokud jsou tam zhraně to nějaká obecná pravidla, které jsou tu vymezily, že ta obec musí samozřejmě jako v podstatě obhájit si to, že tu komunikaci opravdu tam potřebuje, třeba doloží nějaké studie, že opravdu už ta situace dopravní je tam neúnosná, že je potřeba tu cestu zkapacitnit, že tam je prostě zhoršená bezpečnost, snížená bezpečnost provozu, tu úzkou komunikaci a tak dále. Pokud zároveň to rozšíření té komunikace tou VPS-kou nebude nějak extrémně široké, že prostě se to rozšíří fakt jenom o tu nezbytně nutnou míru, tak v těchto případech to i u soudu obstojí, ta VPS-ka v tom územním plánu,
může být takto vymezena i na úkor soukromého pozemku. Je prostě potřeba tam prokázat ten legitimní zájem obce na výstavbě této veřejně prospěšné stavby. Ale musí se to teda dát do, jakoby, otevřít územní plán a dát to do toho územního plánu. Přímo změnu, anebo když se přijímá nový, tak to tam rovnou zapracovat. Protože to samozřejmě, a to řeší jako asi všechny obce, dřív že jo, se prostě povolovaly stavby, ploty, teďko nesouhlasí, že jo, jakoby katastrálně, jo, že prostě ty lidi vám i doloží, že mají prostě fotku téměř 100 let starou, kde už prostě ten plot je, ale podle katastru to nesouhlasí. Ale na co my jako jsme narazili na velký problém, a to je něco podobného, kdy máme příjezdovou cestu k čistírně, která dřív stála úplně mimo zastavěnou část. Postupně se to samozřejmě kolem čističky bohužel zastavilo, ale ta příjezdová cesta, která je momentálně jenom taková prašná a vedle už je jakoby pole, tak obec má jenom 1 metr. A zbytek je vlastně toho vlastníka, toho pole. A ta cesta je tam, to už je opravdu jako dlouho, dlouho, dlouho. A teď my jsme právě přemýšleli, jakoby, co s tím, že jo. Je to prostě jediná příjezdová cesta k čistině, jinudy to obsluhovat nejde. A teď jsme právě řešili, jak to teda s tím majitelem budeme řešit, nějak jakoby napravit ty vztahy, které tam, ale opravdu vznikly, ta cesta je tam namalovaná už někdy na mapách prakticky z první republiky, jo? Jako, ale bohužel není to vlastnictví obce. No. Mm-hmm. A namalovaná myslíte, že tam je parcela té obce v té šíři nějaké úzké, jako přestupová komunikace nebo územní plánu, je ta cesta namalovaná? Tam vlastně v tom územním plánu je, teď mám úplně přesně nevím, jak je tam, já si myslím, že tam je jakoby zakreslená, ale že to je ta šíře toho 1 metru. Jasně, no tak v zásadě jsou tam, tím pádem asi, já jsem chtěl říct, že je občanský zákonník zná institut takzvaného práva, žaloba na nezbytnou cestu, takzvanou, že když nemáte ten přístup k pozemku, který potřebujete, tak to můžete u civilního soudu žalovat, ale ten říkáte, že nějaký rozsah toho přístupu tam je, takže to by asi úplně fungovalo. Ale v tom územním plánu si myslím, že by to prostě šlo vymezit celou i tu čističku jako VPSku, pak tomu i tu přístupovou komunikaci vymezit nějaké potřebné šíře jako VPSku a jako mělo by to projít prostě co jiného, než čističku vůbec potřebuje, aby to ukázalo, že je to určitě prospěšná stavba. Takže to by se určitě dalo vyřešit. A ještě jak jste zmínila ten předchozí případ, to, že to říkáte s tím oplocením různě, no, tak teď aktuálně řešíme taky vlastně stejný případ. A je to zajímavé vlastně v tom, že jak říkáte, jo, že třeba soukromý vlastník má parcelu s rodinným domem, nějak si to oplot, no třeba pak tady vede parcela ve vlastnictví komunikace, kde třeba byla historicky nějaká cesta, on si to nějak oplotil na úkor pozemku obce, tak to chápu, že jo, že ten plot si postavil na úkor pozemku obce, pak má ho už 20-30 let oplocený, takže nejspíše vydržel vlastnické právo k té části té parcely, která je na úkor pozemku obce, byť v katastru třeba ještě pořád je ta parcela namalovaná, takže je vlastnictví obce a už ta jeho zahrada na ní zasahuje. No tak tady je jeden problém v tom, že on to vlastnictví nejspíše vydržel, takže vy kdybyste chtěli teď třeba tu komunikaci zrekonstruovat nebo ji rozšířit, tak vlastně už ani nemůžete. Ale právě když si vymezíte tu stavbu, tu parcelu tady územní plánu jako veřejně prospěšnou stavbu, což my děláme v té akci, protože potřebujeme nutně tu cestu zrealizovat, protože už kapacitně nějaká napojovací komunikace nevyhovuje, potřeba, aby se lidi dopravovali tímto směrem. Tak se normálně ta stavba prostě vymezí ta parcela jako VPSK. A pak v tom povolovacím řízení, když obec podá žádost o rekonstrukci, povolení rekonstrukci komunikace nebo vybudování nové, tak nepotřebuje už ani souhlas toho vlastníka.
To je to kouzlo, které tady mám, paragraf 184a, odstavec 3 stávajícího starého stavebního zákona, že se souhlas vlastníka nedokládá, pokud je možné práva k tomu pozemku vyvlastnit, což když je ta stavba vyvezená jako VPS, tak se vyvlastňovat dá. A platí to i podle nového stavebního zákona, že souhlas vlastníka není potřeba, pokud je pro získání potřebných práv pozemků stanoven zákonem účel vyvlastnění, což u těch veřejných prospěšných staveb je. Takže určitě takto nad tím můžete přemýšlet, změnou územního plánu, vymezit ty nezbytné rozsahy těchto komunikací třeba jako veřejně prospěšné. A když máme jakože vymezenou nějakou VPSku, někde, kde zatím není nic a chceme teprve tu komunikaci na tom nějakou udělat, tak to taky platí? Ale jo, tam uděláme, ale zajímáme se? Je potřeba to nějak uchopit, udělat nějaký projekt, opravdu ukázat veřejnosti, že tady je nějaký legitimní zájem na tom, aby ta komunikace tam stála, potřebujete propojit nějaké dvě lokality, nebo se tam rozvíjí nějaká nová lokalita, dát tomu nějaký příběh, nějakou legitimitu, proč opravdu potřebujete nutně tu komunikaci tam vybudovat, zkapacitnit. A vlastně já tam budu mít pak i nějaké příklady, jo. Tady třeba, no. Jenom se chci tam v rychlosti, tady u toho vyvlastní existuje i motivační charakter pro toho vyvlastňovaného, to znamená, aby se vyhnul vyvlastní, může i obec nabídnout, jako je typicky třeba ujmevý stav, nějaký násobek výkupní ceny, tak tady to taky platí, anebo v fulzovkách on to musí jenom strepět a dostane odhadní cenu. Tak, no, pokud se bavíme o tom dobrovolném převádění vlastnictví, jak jsem říkal na začátku, tak tam je to jasné, na čem se domluví dobrovolně, tak to platí. Ale vlastně to je dobrý dotaz, protože zároveň, když je takhle ta komunikace vymezená jako VPS a územní plánu, tak se na ní vztahuje liniový zákon a zákonový vlastník. A tam pak fungují ty násobky, že když se jedná o stavební pozemek, tak se nabízí tomu povinně, tomu vlastníkovi vyvlastňovanému, 1,5 násobek odhadní ceny podle posudku, ještě předtím, než se začíná zahajovat to vyvlastňovací řízení. Když to je zemědělský pozemek, tak 8 násobek ceny zemědělského pozemku. Takže ano, platí tam tato zákonná pravidla. A pro vás to má vlastně tu výhodu, že když se na tyto případy vztáhne liniový zákon, tak vy můžete vlastně zároveň s tou žádostí o vydání povolení na tu komunikaci s stavebním úřadem, můžete už rovnou požádat o vyvlastnění toho pozemku, že ta řízení můžou běžet vlastně najednou, což je výhoda, protože jinak obecně totiž platí, že nejdříve musíte získat územní rozhodnutí a až potom můžete jít na ten vyvlastňovací úřad a požadovat to vyvlastnění, kde není asi 100% jisté, že vám jako s tím vlastně vyhoví. Tam se zkoumá, nám se to vlastně něco řízení, ten veřejný zájem za tam opravdu je na to vyvlastnění. Takže tady si to testujete u těch komunikací vyvezených jako VPSky už vlastně klidně zároveň, že to požádáte najednou o povolení, tak zároveň i o to vyvlastnění. Takže je to, tady to mám vlastně na konci uvedené, aplikuje se liniový zákon a zákon o vyvlastnění. Takže to je taky vlastně pro obce výhoda. Jsou tam mnohem kratší lhůty než u klasického stavebního zákona, takže určitě je dobré to zkusit. No a je vlastně říkala Klára, teď se pane to přijdení, tak tady mám vlastně příklad, kdy rozhodoval soud územního plánu v Racovice třeba, kde byla situace, protože jsme se bavili, že soukromý vlastník měl parcelu, kde měl nějakou farmu pro chov zvířat, využíval ji v zásadě zatím jenom tak jako z poloviny a měl nějaký výhled, že později začne tu farmu rozšiřovat tedy dál směrem ke komunikaci vlastnictví obce. No a přišla obec, že ta komunikace už má dostatečnou kapacitu, že potřebuje se propojit tady do lokality, provoz tam bude mnohem vyšší budoucnu, takže se musí ta komunikace rozšířit. A jedinou možností z nějakých důvodů bylo tu komunikaci rozšířit tady na úkor
toho pozemku soukromého vlastníka, tak si to vymezili v obci jako EPSku na úkor pozemku soukromého vlastníka. Probělo tam i to vyvlastnění a u soudu samozřejmě se bránil ten vlastník farmy, že to má ten záměr, že chce rozšířit a tak dále, že je to diskriminační, že proč mu to berou ta obec na úkor jeho soukromého pozemku, ale u soudu to obstálo, protože obec opravdu obhájila to, že potřebuje komunikaci nutně rozšířit, že ji rozšiřuje jenom nezbytně ten rozsah, že mu prostě nebere 3/4 té farmy, ale prostě jenom nějaký 1-2 metry. A už to prostě obstálo. Takže tady třeba to kritérium, tato varianta řešení, kdy je zasažen nejmenší možný okruh pozemků, umožní naplnit zamýšlený legitimní cíl dopravní obslužnosti, zvýšení bezpečnosti provozu a rozvoj obce. Takže to jsou ty obecné mantry, které, když se obhájí různými studiemi, plány, tak musou pak tak obstojí. Budu mít ještě jeden dotaz. Teď vlastně v poslanecký sněmovně je novela na vlastně novelizace ochrany zemědělského půdního fondu a posílení vlastně ochrany první a druhý bonity. Jeden z argumentů Smočru je, že vlastně to omezuje obce. Že jeden z cílů je prostě zastavit výstavbu logistických areálů, skladovacích ploch a tedy na úrodných půdách. Svaz města obcí argumentuje tím, že to brzdí obce v rozvoji. Můžete tohle nějak okomentovat? Tak samozřejmě vždy má své nějaké zájmy, které prezentuje veřejně nějak. Jo, je to, tu novelu nějak sledujeme, už jsem vlastně zmiňoval minule, že byla v nějaké mnohem přísnější podobě, teď se trošku zjemnila. Samozřejmě záleží, jaký je cíl obce, ale pokud je cíl obce stavební rozvoj a by se stala prostě epicentrem průmyslu, biznesu, tak samozřejmě jejich vývoj to brzdí, naopak pokud už ta obec jako nechce se nějak překotně vyvíjet, tak naopak ji to chrání, no, protože to pravidlo je, prostě cílem je, aby zase nebylo možné vynímat pozemky z ochrany ZPF u první a druhé třídy ochrany, tak u takovýchto půd prostě to nejspíše už nebude možné, ale je to prostě politické rozhodnutí. No. Že ono se i dá nějakým způsobem změnit ta třída ochrany, že už to nebude jednička, dvojka, ale se to změní na trojku, když se prokáže, že už ta půda není tak bonitní, takže ani to není úplně dogma, že když to je dneska ta ochrana první, druhé třídy, takže to tak bude navždy, takže je to z toho souladu tato úprava s trendem ochrany klimatu, ochrany životního prostředí. Asi se mi nepřizuším, jak to musí vyjadřovat, nějak, tak prostě je to politické rozhodnutí. Uvidíme, jak to dopadne, protože jednou říkám, už ten návrh se změnil poměrně razantně, tam bylo ještě mnohem přesnější pravidlo, že obce ani nemohly vymezovat na svém území nějaké větší logistické areály, no, plochy pro větší logistické areály, takže to nějak vypadlo. Takže uvidíme, jak ta novela dopadne, no ještě to nemám to detailně nastudované, protože to ještě není účinné. Ale jenom potvrzení, netýká se to prostě výstavby rodinných domů, netýká se to něčeho takového, to prostě to byly takové jako argumenty se vyskytovaly, že prostě to bude bránit obcím úplně v jakýmkoliv rozvoji, takže. Tak pokud by celá obec byla na zemědělské půdě první a druhé třídy ochrany, tak asi jo, ale to, nevím, že by to tam mělo být, myslím, že to je spíše výjimečné, to první druhá třída. Máme vlastně v Bášti, tam zase jakoby na okraji obce prostě, já nevím, asi 180 baráků nebo kolik, že by tam chtěli postavit. Je to právě ta jednička, ta bonita té půdy, navíc ty pole jsou meliorovaný ještě, jo, protože jsou v kopci opět, jo, jako to. Tak to doufám, že jako nikdy nedopadne, no to jsem doufala, že nám tohle pomůže. Tak já se na to můžu podívat pak ještě detailně, nebo o přestávce se mrknu, jak to přesně zní, ale myslím, že by tam fakt musel jako převažovat výrazně veřejný zájem na tom odnětí, což v případě rodinných domů není úplně splněno, takže. A je to jakoby prostě zase jakoby ta lokalita, kdyby to byla lokalita, no, že jakoby uprostřed té obce je nějaký místo, který by se jakoby vyplnilo tou stavbou, jo, nebo něco takového, ale tady to je vlastně bez propojenosti do té stávající části, jsou to ty ouský jako silnice, že jo, které tam vedou už nějakého 18. století,
Jo, teď jako ještě, když prší, tak ta voda se samozřejmě vsakuje, že jo, tam jde předpoklad, že všichni to budou mít nějaký ty příjezdové cesty a všechno se to spláchne tak jako pěkně dolů. Tak tam jako doufáme, že to nedopadne. Můžeme se třeba tím na to podívat. Tak ona už tam teda ta obec s nima už soudí asi, už jde asi 10 nebo 12 nebo 15 let, nebo jak je to dlouho už. No, to musí být zajímavý sport. Takže to je u vás tady, nebo to? V Baští. Můžeme klidně se podívat na to mrknout, no, že to je jako zajímavá otázka. No, tady už mám poslední slide, teď si uděláme přestávku 10 hodin. A je to vlastně něco, co už jsme nakousli možnost využít institutu plánovací smlouvy, a tak to je opakuju, protože by si se starostové ovce se báli ty plánovací smlouvy uzavírat, zdají necítně nějaká trestně právní odpovědnost, nebo že něco slíbí stavebníkovi výměnou za nějaký příspěvek, tak si to takové to obavy byly, ale dneska už jsme vystavení zákonu výslovně upravuje všechny možnosti, spoustu ujednání, které ta plánovací smlouva může obsahovat, a už jsem to vlastně zmiňoval, třeba to darování části pozemku od vlastníka soukromého obci výměnou za změnu územního plánu, případně se dělá, když se staví třeba větší bytový dům s nějakým nebytovým prostorem, že se jí daruje třeba nebytová jednotka obci za to, že obec umožní tu výstavbu třeba částečně na pozemku obce. My jsme se o tom bavili, když to pro tu část pozemku obce potřebuje. Často je problém s čističkama odpadních vod, že stavební řady nechtějí povolovat stavby, když ještě není dostatečná kapacita čističky. Požaduje od stavebníků plánovací smlouvy, takže ten stavebník trošku má svázané ruce a nemůže si ten záměr povolit bez toho, aby se domluvil s obcí na tom, že něco přispěje obcí na výstavbu čističky, a ona, ta obec se zaváže tu čističku do nějaké doby zrealizovat. Takže je tam spousta možností, jak tu plánovací smlouvu uzavřít a využít to ve prospěch obce. A zároveň platí, že obec nemá povinnost tu plánovací smlouvu uzavřít, když nechce. Na to, že taky judikatura soudu, že opět obec tady vystupuje jako soukromý vlastník, rozhoduje se, zda sama dobrovolně soukromoprávně, zda chce nebo nechce tu plánovací smlouvu uzavřít. Takže i když by do toho ten stavebník tlačil, tak obec nemá, dokonce nemá ani povinnost navyšovat tu kapacitu čističky, když nechce. Takže to je možnost, když se obec stavebník nechce rozumně s tou obcí domluvit, tak i ten stavebník nedonutí tu obec tu plánovací smlouvu uzavřít navýšení kapacity technické infrastruktury nebo dopravní. Zároveň však opět platí ten základ diskriminace, že pokud už třeba jednomu stavebníkovi ta obec něčem vyhoví, tak už by tu linku měla držet, jinak hrozí se požadavek stavebníka na náhradu školy. Samozřejmě na obcích se mění vedení, tak přece jenom jak daleko dozadu se kouká. Samozřejmě chápu, když by byl jeden starosta a udělal dvakrát různé rozhodnutí, že to je asi jasný případ, ale v momentě, kdy se koukneme 10 let zpátky, bude jiný zastupitelský, jiný politický vedení, mění se situace, kde samozřejmě ta hranice není ostrá, ale zkuste možná jako přiblížit, jak by ta hranice mohla vypadat. No, to je samozřejmě legitimní dotaz, že často máme každé 4 roky nové vedení, tak argumentem není to, že se změnilo vedení obce samo o sobě, to není dostatečný argument. Jaký argument za obce musíme hledat je, že se nějakým způsobem změnily okolnosti, poměry, anebo že se jedná o odlišný případ. Tam, jak jsem uvzal ty Čelákovice, tak odlišné to bylo v tom, že předtím obec povolila připojení pro pozemek s jedním rodinným domem, následně to za pár let chtěli stavebník stavět 4 nebo 8 rodinných domů, takže tam je odlišná situace a klidně se může změnit někdy okolnosti poměry v území. Prostě dneska je třeba větší sucho, méně podzemní vody, horší stav životního prostředí, takže po pár letech se dá argumentovat i těmito věcmi, a teď i soudy už začínají reflektovat na jako změnu klimatu, že už tím argumentují, že to je notorie, takže se to už ani nemusí tolik prokazovat, že prostě je jasné už než za posledních pár let, že obce mají problém s podzemními vodami.
A takže výstavba jako větších záměrů je mnohem přesně daná a dispozici obcí, když se to až tak nehrnou a nevyhovují těm stavebníkům v těchto větších záměrech, tak ty obce soudy, ty obce podporují. To s argumentem změny klimatu, přetížené kapacity dopravní a technické infrastruktury, takže to jsou všechno argumenty, které se dají obhájit a jsou vlastně legitimní. Takže to na správné argumentaci jenom postavená. Tak. Samozřejmě musí být pravdivá, ale musí být dobře postavená. Takže za ten rok se změní poměr. Může se chvíli. Tak to mě teď napadá právě. Koukám, že naše obec má ve všem problémy. Teď načnem cokoliv. Ale myslím, že to byl rok 2017. Obec uzavřela s investorem plánovací smlouvu, že přispěje na infrastrukturu a že obec jakoby vlastně mu vytvoří podmínky pro napojení na čistírnu, na vodovod, na komunikace. Bohužel v roce 20 došlo vlastně úplně k havárii čistírny, vyteklo to do potoka, znečistilo to okolní obec, jo, kam to tady jakoby doputovalo. To znamená, že okamžitě nastalo zákaz připojování, že jo, životní prostředí. Tak, teď je, do toho jsme teda v tom roce 22 přišli my. A teď je stále zákaz připojování. Je teď čistírna ve zkušebním provozu, ale ten investor, který tady to dostal v tom roce 2017, vlastně prodal ty pozemky stavebníkům, který žádali až v tom roce 2020, když už byl zákaz toho připojování, o to, aby se jakoby mohlo stavět. Dostali stavební povolení s tím, že musí mít teda jímky, že to prostě jako jinak nelze a že až to, a není tam žádný jakoby horizont, ale že až to umožní, tak se budou moc napojit. No a samozřejmě těm lidem se to nelíbí, protože oni vlastně ale zaplatili ne obci, ale tomu investorovi nějaký ty už ty peníze, které ale následně investor dal zase jakoby obci. A samozřejmě oni se dožadují toho připojení na čistírnu, ale my vlastně jako a ani ten provozovatel není povinen je teď připojit, když ta kapacita to prostě neumožňuje. Oni v tom roce 20 byli s tím srozuměný, že to tak je. A od toho roku 20 ta obec jako dělá nějaký kroky v tom, aby se to teda zlepšilo. Jo, tak teď samozřejmě už se jim to nelíbí, takže se obrátili na právníka, že jo, jako to, a teď jak z toho ta obec má být bruslit. No a tedy kupující těch pozemků požadují něco po obci? Požadují po obci, aby je napojila na tu čistírnu, anebo aby jsme jim platili vývoz těch jímek. No ale jako to je jako hezky multidimenzionální právní spor, no. Tam jako je spousta rovin, kde dovozovat potenciální odpovědnost, tak když začnu asi od konce, tak samozřejmě obec nemá jako vlastník čističky povinnost umožnit připojení, když tam ta kapacita není. Prostě. A ještě je ten zkušební provoz, jo? Ještě jako vůbec je to jako... No, takže tam nevidím úplně odpovědnost obce, kde možná hypoteticky ta odpovědnost obce je, když už zavřela smlouvu s tím investorem, že mu umožní nějaké to napojení, zkapacitnění a tak dále a došlo tam k té nehodě, tak je otázkou, zda to byla nějaká vyšší moc, nebo je to nehoda, kterou by vůbec odpovídala, že tam něco vůbec zanedbala, že došlo k té nehodě s tou čističkou, tak tam teoreticky ten investor by mohl zkoušet něco, záleží, jak je napsána ta smlouva, jo, mohl zkoušet něco po obci vymáhat, že nedržela nějakou povinnost s tou čističkou napadat tak, aby ty kapacity byly navýšené dostatečně. Ale spíš si myslím, že to je otázkou odpovědnosti toho investora vůči tím kupujícím. Ale pokud říkáte, že oni o tom ti kupující věděli, tedy když kupovali ty pozemky, že tam ten problém je. Oni už vlastně jakoby sami za sebe žádali o to stavební povolení. Vlastně, jako... Tam věděli, když si žádali nějaké stanovisko, možnosti napojení, tak tam je vůbec malý zázrak, že jim stavební úřad ty stavby povolil. To taky řešíme celkem často, že
nám stavební úřady jako stavebníků, kteří zastupujeme, nechtějí vydat územní rozhodnutí a stavební povolení v situaci, kdy ta kapacita čističky není dostatečná. Byť se setkáme s těmito případy, jak zmiňujete, že to rozhodnutí o povolení stavby je podmíněné, takže ano, sice stavbu vám povolují, můžete si třeba i postavit, ale skladujeme vám ji až v situaci, kdy ta čistička, když doložíte, že kapacita čističky je dostatečná a že máte povolení, připojení na tu kanalizaci. Takže tam oni můžou být ještě rádi. Vznikli se povolujou s tím, že je tam ta jímka. Jako ty to vydávají šmahem. Takže tam si myslím, že by měli být ještě rádi, že ti stavebníci, že to vůbec mají povolené. Takže nemyslím si úplně, že by byli úspěšní v tom, kdyby žalovali obec na to, že se domáhají zkapacitnění čističky nebo napojení, když ta kapacita tam momentálně není. Samozřejmě ta obec by to neměla nechat úplně jako léta ležet a měla by tu intenzifikaci řešit, ale tady bych je přesně oslovil. Dobře, chcete to napojení, kapacita je naplněná, no tak pojďme se bavit o tom, že se na tom budeme finančně spolu podílet. Obec požádá o reputaci, domluví se s těmi vlastníky domů na nějakém příspěvku a tak to ten dialog. A oni vlastně ten příspěvek de facto dali tomu investorovi a ten investor ty peníze ale vlastně už tenkrát převedl na tu obec, jo? To je jako by tam ten zádrhel. A to bylo za účelem toho zkapacitnění? No, tam je jako, že to je příspěvek na infrastrukturu. Není to vůbec definovaný, že by to bylo vyloženě, jako jenom, že to je příspěvek na infrastrukturu. Což je takový... Pokud tam fakt nebyla nějaká konkrétní alokace těch zdrojů na zkapacitnění čističky, tak... To bych viděl jako spíše ve váš prospěch. No, tak to je zajímavý případ. No, se na to pak můžeme podívat. No, tady myslím, že bychom to za obec ustáli. No, že bychom to vyregumentovali, že bohužel že no, tak to podobně to vidí i právnička jako toho provozovatele, že jako mají tu plánovací smlouvu trošku jako vágně sepsanou. Jediný, co tam je jakoby možný, že už obec v roce 2016 dostala jako varování od životního prostředí, že už nemá povolovat napojování na čistinu, že už je na hranici kapacity. A ona v roce 2017 to vlastně podepsala, byť jako tady to museli vědět. Jo, mezi tím doběhly ještě ty okolní stavby, které už jakoby zažádaly ještě předtím a pak vlastně došlo k tomu, že ta čistina vlastně byla tak. Je to jakoby velký pochybení obce, jako to jako asi nikdo nespochybňuje, samozřejmě to nemůžeme úplně nějak teďko ustát. No, no a jo, tak si myslím, že to jako není beznadějné. Dobře, tak jo, tak máme první část. Ještě bych měl dotaz před první pauzu, ještě bych si dovolil jeden dotaz, a to je vlastně parkování. Možná budu mít úplně laický dotaz, ale když stavím novou infrastrukturu, nebo vy bych jako v obci rozdělme malou obec, řekněme Bášti, nějaká řekněme taková větší obec, o město odolenovade větší, Prahu vůbec neřešíme teďko, neřešíme třeba obec 1000 a kolem třeba 500 000 lidí, možná tady až po 6 000 má odolená voda, tak je nějak v rozvoji infrastruktury, nebo může limitovat rozvoj infrastruktury tý stavební myšleno jako nových rodinných domů, nedostatek parkovacích míst? No, Praze, je rozdíl mezi Prahou a dejme Prahu České republiky. Úplně dejme Prahu stranu. No, a to pravidlo je takové, že dneska pořád v Praze platí pražské stavební předpisy a ve zbytku republiky vyhlášené nařízení o obecně technické požadavky na výstavbu. A toto nařízení celorepublikové mimo pražské neobsahuje žádný požadavek na nějaký povinný počet parkovacích míst pro rodinné domy. Nebo tak. Chystá se nové nařízení podle nového stavebního zákona, tam už by to mělo být, že se v rámci výstavby povinně, tak jak to je už léta v Praze, musí postavit i nějaký počet parkovacích míst, které se počítají podle tabulek, podle podlažní plochy. Takže to nově v to nařízení bude. Dneska, co obce pořád můžou, když to nařízení není, dělat, že si to nějak zakomponují do územního plánu, prostě podmínkou povolení nebo umístění stavby, že třeba má parkovací místo na své pozemku, nebo tak. Takže nevím, zda úplně ještě myslíte, třeba situaci, často se stěžují v
vlastníci sousedních pozemků už bojují proti záměru, tak říkají, no tak tady už nebude kde parkovat, prostě navýší se tady, zhorší se dopravní situace, tak to úplně argumentem není. Prostě když v zákoně, nebo v tom nařízení není stanovena povinnost toho stavebníka ta parkovací místa řídit, tak jenom proto, že už ta situace dopravní není úplně skvělá, tak to není argument, proč ten záměr nepovolit. Takže, ale... A v té přípravě potom tohle zákon, že dneska už u rodinného domu jsou standardem v zásadě je dvě auta, takže myšleno je tímhletím směrem, že vlastně jako je povinnost potom řídit, nebo tak. Směřuje to k čemu? Tak, aby si každý stavebník nové stavby, zda už to bude rodinný dom, aby to bydlo, je mimo Prahu, měl povinnost s povolením toho svého záměru vyřešit i parkování. Takže u bytových domů typicky jako podzemní garáže si to řeší v Praze, nebo klidně venkovní. A u rodiny prostě typicky parkování na vlastním pozemku, aby se to neřešilo tak, že se parkování bude na obecní komunikaci. Takže to nařízení se chystá, zatím jsem ho nečetl, jenom vím, že je procesu zatím legislativním, takže až to bude, tak dám vidět, ale plánuje se to, že s tím parkováním samozřejmě začíná být problém nejenom v Praze, ale už i mimo Prahu, takže to bude v předpisech i pro vás středočeský kraj, jako to máme. Dobrá, tak poděkuju za první část a dali bychom pět minut pauzu, takže v 10.25 bychom začali o černých stavbách. To mi dám. Musím nějak pomzovat. Спасибо, Леонид.